Byli jste někdy v čarodejnictví? Čarovali jste někdy? Skávy jste dělali, skárek jste dělali, nebojte se, my Roma jsme to dělali, fungovalo to. Babička mi dělala z očí, z mašiny zebrala uhlíky, dala je do vody, potom jsem to vypil, mnoho jsem si překřížil, a tak všechno možné. A fungovalo to. A já ti chci něco říct, čarovali jste někdy? Tak pozorně teď poslouchej, co ti chci říct. Chceš čarovat jako křesťan? Řekneš, ale pastor, já už nečaruju. Fakt? Fakt? Možná si ani neuvědomuješ, víš, kolik jste v čarodejnictví? Čok? Já ti teď ukážu. Stačí jenom špatný poslech vůči autoritě, vůči pastorovi, mít jenom sporu ve svém životě, už čaruješ. Už nejde boží pomazání, už jde čarodejnictví. Temnota vychází z tvého života. Jestli chceš čarovat a říkat, že jsem křesťan a znám boží slovo, tak si pěkně vedle. Je to těžké, ale čti Bibli. V je napsáno, že spoura je jako čarodejnictví. Dobře, teď trošku silnější. Už nebudu dlouho ukázat, bo vidím, že jste červený nějaký. Ale poslouchej pozorně. Ženo, dej si pozor, aby si nebyla ve spouře svému, ženu, vůči svému muži. Další i opačně to patří. Protože jinak čaruješ. A potom můžeš říkat, kdo mi to na mě vysílá prokletí? Kdo to na mě vysílá to čarování a přitom ty sám čaruješ ve vlastním manželství? Musí být odhaleny tyto věci, vyoperované, vyndané, věc, pryč. Musíš to všechno spálit, zničit, aby to bylo svaté a čisté. Tak, jak řekl pastor Marian, nemůžeš to nahradit, světlo je světlo a tma je tma, konec.